Takže čau. Vidíte u tohle videa, bude představa versus realita. Jdeme na to a bavte se. To je krásný ráno. Vstávej, Niky. Počkej. Vstávej. Vypni to. Kájo, já teď nemám čas, srovnáš mi prosím tě ponožky? Jo, jo. Myslím, že nevidím další ponožky. Mami? No? Už to mám. Pikachu, volím si tebe! Niky? No? Já nemám čas, srovnáš mi prosím tě ponožky? Jo, jo, za chvíle. Tak dělej. Už to je, mami. Dnes máme matematiku a já jsem si pro vás připravila tyto příklady. Hotovo. Tak schválně, co máš správně. 2 plus 5 je 7, to máš správně. 6 minus 4 jsou 2, to máš také správně. 4 krát 6 je 24, to máš taky správně. 6 minus 2 jsou 4, to máš taky správně. 9 krát 4 je 36, to máš taky správně. A 8 děleno 2 jsou 4, to máš taky správně. Takže máš čistou jedničku. Dobrý den, žáci. Dnes jsem si pro vás připravila počítání a příklady. Už zase? No, je to matematika a jsme ve škole, tak rychle počítej, Nikolo. 8 minus 6, 9. 6 krát 3, 9. 8 krát 1, 9. Hí! 9, 9, 9. Pančáko, hotovo. Takže, jdeme to zkontrolovat. 8 minus 6 není 9, to jsou 2. 6 krát 3 není 9, to je 18. 8 krát 1 není 9, to je 8. To... 1 krát 10 je 10 a ne 9. 10... Ale byla jsem blízko. 10 krát 6 je 60 a ne 9. A 11 krát 2 je 22 a ne 9, takže... Všechno si měla úplně blbě. Takže čistá pětka. To bylo... Přemýšlí, viď?